Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u sledování dalších dačických zpráv naší městské televize, tentokrát s prvním datem vysílání 10. února. Budova občanské komise v Dolních Němčicích prochází inovací. 750 000 opravu tady mají na starost technické služby města. Pro místní komunitní centrum zařídí do jara nové sociální zázemí. K 1. lednu letošního roku bylo v Dolních Němčicích k trvalému pobytu hlášených 324 občanů. Jako v dalších místních částech spravuje záležitosti obce místní občanská komise. Její zázemí v budově bývalého archivu prochází rekonstrukcí. Ta se soustředí hlavně na nové sociální zázemí. A je to z důvodu toho, že už to tam promrzalo, bylo to celé plesnivé, tak jsme zažádali město o to, aby nám vybudovali tady nový sociální zařízení, což se nám povedlo a teď už se to buduje. Jedná se o prostory sociálního zázemí, to znamená toalety pro muže a ženy, které jsou již delší dobu v nevyhovujícím stavu a místní na to dlouhodobě upozorňovali. Z tohoto důvodu jsme do letošního roku zařadili jejich kompletní rekonstrukce. Vlastní stavební práce provádí firma technické služby Dačice SRO. Za nové sociály v budově zaplatí Dačice 750 000 Kč, včetně daně z přidané hodnoty. Součástí stavebních prací, jak jsem zmínil, budou tyto dotčené místnosti, kde bude proveden komplet jejich rekonstrukce, včetně rozvodů, elektroinstalace, obkladu dlažeb a zařizovacích předmětů. Veškeré stavební práce mají být hotové do dubna letošního roku. Rekonstruované prostory neužívá jenom místní občanská komise. Celé obci slouží budova i jako komunitní centrum. Co tady byla původně hospoda, ta skončila a prostě Němčický už se neměli kde scházet. Dneska to vlastně slouží k tomu, že se tady scházíme my, konají se tady volby, jsou tady spolky, SDH, Tvořílek, takže ty to tady mají jako zázemí, kde se konají veškeré akce a společenské akce pro obyvatele Němčic. Z Dolních Němčic Ondřej Alexandr, Kronika. Nové energeticky nenáročné lampy začnou ještě letos svítit v dačickém centru, na okrajích města a také v místní části Dačic Lipolec. Právě na tyto lokace se bude soustředit první etapa postupné výměny veřejného osvětlení, které radnici slibuje dramatickou úsporu za energie. Až 300 kusů svítidel veřejného osvětlení plánuje radnice v průběhu letoška vyměnit za nové LEDkové lampy. Výměna se bude soustředit na městské centrum okrajové části Dačic a nové úspornější lampy budou svítit ještě taky v Lipolci. Inovace má městské kase nabídnout dramatickou úsporu. S novým osvětlením totiž radnice prosvítí o 110 MWh ročně méně než dosud. Spotřeba elektřiny za lampy tak v dotčených lokacích klesne až o 73%. Letošní výměna a případné doplnění veřejného osvětlení navíc představuje jenom první etapu, na kterou se další modernizací a s tím spojenými úsporami naváže příští rok. Náklady na letošní práce se v původních propočtech odhadují na 5 milionů korun. Policisté v poslední době stále častěji prověřují internetové podvody. V Jindřichohradeckém okrese v roce 2021 řešili 73 trestných činů spáchaných prostřednictvím internetu. V roce 2022 jich bylo 140 a v prvních měsících letoška už policii zaměstnali další desítky podvodů. V roce 2021 jsme na Jindřichohradecku zaevidovali 73 trestných činů spáchaných prostřednictvím internetu. V roce 2022 se to navýšilo už na 140 a od počátku letošního roku evidujeme desítky těchto trestných činů. Nejvíce podvodů se v současné době děje při prodeji zboží přes internetové bazary, kde prodávající může kvůli podvodníkům přijít o peníze. Oni zašlou odkaz, kde je člověk nabádán, aby vyplnil údaje ke své platební kartě, ke svému účtu a tím právě získá přístup do toho bankovnictví. Prostě si lidi musí dát pozor na to, že pokud něco prodávají, tak tomu kupujícímu stačí pouze a jenom zaslat číslo bankovního účtu, po případě kód banky. Podvodníci ale používají i řadu jiných způsobů. Může přijít mail od banky, kde je člověk nabádán k tomu, aby vyplnil údaje ke svému bankovnímu účtu, ke své kartě z důvodu nějaké údržby a podobně, tak na tohle opravdu nereagovat, když tak se zeptat v té své bance. Po případě může přijít SMS zpráva o nějakém přeplatku za energie, kde jste opět nabádáni k vyplnění jako údajů ke své platební kartě, ke svému účtu, ale tohle si vždycky radši ověřte přímo u toho dodavatele energie, jestli je to pravda. Také se množí případy při různých e-shopech podvodných, tak tam radši vyžadujte platbu na dobírku. Pokud to není možné, tak vycouvejte z této koupě a podobně.
Dalším podvodem jsou telefonáty falešných bankéřů a policistů. Zatelefonuje, představí se jako bankéř, toho dotyčného vystraší, že má napadený bankovní účet, ať i hned převede peníze, vybere teda peníze, převede na nějakou internetovou měnu. Ten hovor je následně ještě podpořen, že volá další podvodník, který se představí jako policista, a pokud ten člověk tomu uvěří, ty peníze vybere a někam je takhle převede, tak ve většině případů už ty peníze opravdu nikdy neuvidí. Lidé, které podvodníci osloví, ať už e-mailem, SMS-kou nebo třeba přes WhatsApp, by si měli veškeré informace ověřovat. Vždy si ověřit tu doménu toho odesílatele, nikdy neotvírat žádné odkazy zaslané od někoho od cizí osoby, nevyplňovat tam údaje ke svému bankovnímu účtu, ke své platební kartě. Na tohle si dávat prostě pozor, všechno si číst, nechat si to projít hlavou, popřípadě se s někým poradit. Podvodníci na internetu se zaměřují na širokou věkovou skupinu od 20 do 60 let. Problém se naopak tolik netýká seniorů, kteří internetové technologie využívají méně. Z Dačic, Lucie Váchová. Galerijní hala Starého zámku vstupuje do další výstavní sezony. Už v poslední únorové dekádě si tu bude možné prohlédnout párované dokumentární fotografie tak, jak je zachytil David Baštář. První zámecká výstava letošního roku bude mít i vernisáž. Letošní výstavy v galerijní chodbě na Starém zámku odstartujeme fotografiemi Davida Baštáře. Těšit se můžete na fotografie Jemnice a okolí, fotografie z cest, ze života, ale také úžasné snímky z dronu. Výstava nese název Proměnné, snímky jsou totiž párované a zobrazují proměny v čase, v úhlu pohledu, změně počasí nebo záměny fototechniky. Vernisáž, kterou obohatí vystoupení Grousovské scholy, se uskuteční v neděli 19. února od 17 hodin. Výstavu bude možné navštívit až do 18. června, a to v otevírací době městského úřadu. O tom, jak předejít bolestem zad, připravilo přednášku Rodinné centrum Křižovatka. Do katolického domu můžete přijít předposlední úterý v měsíci. Rodinné centrum Křižovatka srdečně zve na besedu s názvem Bolesti zad, což určitě zajímá každého. Bude se konat v úterý 21. února od 17.30 v klubovně katolického domu. Povídat nám bude fyzioterapeutka a lektorka metody Ludmily Mojžíšové, magistra Ludmila Dítětová, takže se můžete těšit na spoustu zajímavých informací a určitě i rad, jak si s bolestmi zad poradit. A po dobu přednášky bude otevřena i hernička pro děti, takže můžete dorazit i celé rodinky s dětmi. Připravit se k přijímacím zkouškám na dačické gymnázium můžou zájemci rovnou pod střechou školy. Pro páťáky i deváťáky nachystala střední škola řadu cvičení z českého jazyka i z matematiky, a to na poslední únorovou středu. Já bych chtěl pozvat zájemce o studium na naší škole na pokračování přípravných kurzů na přijímací zkoušky. Ty přípravné kurzy jsou určeny pro zájemce jak o čtyřletý obor, tak o osmiletý obor. Další pokračování, tedy druhé, bude ve středu 22. února opět od 15 hodin ve druhém patře budovy gymnázia. S tím, že na ty přípravné kurzy se mohou dostavit i ti, kteří už byli na tom prvním setkání, ale mohou přijít i ti, kteří se z nějakého důvodu na první přípravný kurz dostavit nemohli. Na každém kurzu řešíme jiné příklady, takže se nemusí bát přijít i ti zájemci, kteří se prvního kurzu nezúčastnili. Karneval v dačickém kulturním domě nabízí dětem každou zimu možnost pobavit se, zatancovat a pohrát si a hlavně se ukázat v nejrozmanitějších maskách a kostýmech. I tentokrát se akce těšila bohaté účasti. O program se nově postarali místní mažoretky a celou organizaci zvládli na výbornou. O tradiční zimní karneval pro děti se v Dačicích tentokrát postarali mažoretky z místního studia. Akci plnou zábavy a pohybu pro nejmenší měli při první únorové sobotě v režii vůbec poprvé. My jsme vlastně dostali nabídku na naší vánoční pohádce, jestli bychom se nechtěli přidat a společně s městem toto zorganizovat. A my jsme ani neváhali a je to pro nás velká zkušenost, takže jsme do toho šli. Tenhle rok to je vlastně bez tématu, protože jelikož jsme se to dozvěděli taky narychlo, ale chtěli jsme udělat vlastně jak nějak všeochuť, takže hry mají na
různé témata. Před celý máme hry, kde je tam třeba i clown, kde ty děti hází vlastně míčky, pak se schazují petlahve, pak se tam taky hledají rybičky. Do přípravy programu se zapojilo víc jak 30 dačických mažoretek. Zařídili třeba malování na obličej, fotokoutek a dětem pomáhali i při soutěžích. Naše soutěž se jmenuje Tajemná krabice. My vlastně tomu člověkovi řekneme, ať si vytáhne daný předmět, třeba plyšáka nebo kolíček, a když to uhádne, tak dostane razítka. Všichni jsou strašně šikovní. Já myslím, že dětem to jde a jsme vlastně u hry, že děti hází jako kruhy na petky. Za zvládnutí úkolů v předsálí sbírali děti razítka a za ně pak dostali sladkou odměnu. V hlavním sále pak čekalo třeba podlézání tyče nebo opičí dráha. A kromě organizačních schopností při pořádání karnevalu předvedly mažoretky i to, co umí nejlíp. 20 malých členek dačického studia mělo připravené číslo. Máme děti ve věku 5 až 8 let, připravili si soutěžní sestavu, téma mimové, budou tancovat s hůlkou i bez a brzo s tady tou sestavou budou soutěžit. Společně s mažoretkami si zatančili i všichni malí hosté, takže se po celé odpoledne sál besedy jenom hemžil čarodějkami, indiány nebo třeba hasiči. Účast je opravdu veliká, čekali jsme, že bude hodně dětí, ale až tolik jsme nečekali, protože předsálí máme naplněný, i náš velký sál máme naplněný a rodmaňovský kostým je krásný. Vidíme tady samé nové masky, které jsme ještě nikdy neviděli, a samozřejmě je tu hodně princezen, vojáků, králíčků a různých zvířátek. Do besedy nepřestávaly proudit rodiny s dětmi po celé sobotní odpoledne. Karneval si přišlo užít víc jak 300 malých i velkých hostů. Z Dačic Lucie Váchová. Tolik z dačických zpráv. Mějte příjemné zimní dny a nezapomeňte se podívat na další zpravodajskou relaci. Připravená pro vás bude k 17. únoru.